Taky jste si mysleli, že když vám ujíždí ruka na madle, je to tím, že je to špatně seřízené? Ve skutečnosti je to záměr. Proč? Odpověď na tuto otázku a další zajímavosti se dozvíte v dnešním videu o nejoblíbenějším dopravním prostředku v Praze, kterým jezdí denně více jak 1 000 000 cestujících. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se vyznat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! Možná je pro vás jízda metrem každodenní rutinou, ale možná vůbec netušíte, co všechno se kolem vás odehrává. Věřím, že po tomto videu si budete jízdu o to víc užívat. V dnešním videu si ukážeme to z pražského metra. Pojďme na to! A začneme rovnou eskalátory. Věděli jste, že staré eskalátory jsou mnohem rychlejší než ty nové? Je to totiž kvůli bezpečnosti. Na těch rychlých eskalátorech se prý častěji padá. Staré sovětské eskalátory jezdí skoro metr za vteřinu. Postupně se ale mění za novější a tak se rychle svezeme ve stále méně stanicích. Třeba tady na Florenci, na Bčku, směr k tramvajím. Tady to ještě frčí. Rychlost si můžete ještě užít na Českomoravské a taky na náměstí Republiky směr k Masaryčce. Naopak nejpomalejší jízdu, jen půl metru za vteřinu, zažijeme opět na náměstí Republiky, ale ve směru na Obecní dům. Nejpomalejší je to taky na Můstku, na Smíchovském nádraží a na Palmovce. Na nových eskalátorech pojedete 2krát tak dlouho. S rychlostí eskalátorů souvisí i v úvodu zmiňované madlo. Určitě jste si všimli, že když se držíte, za chvíli vám ujede ruka. Vždycky jsem si myslel, že to mají špatně seřízené, ale on to je záměr. Pokud vám prý ruka bude ujíždět, bude vás to držet ve střehu. Kdyby ruka neujížděla, mohli byste usnout a přihodit si úraz. Co zaručeně vím, že na sovětském eskalátoru jsem ve střehu i bez zrychleného madla, zatímco na tomto novém eskalátoru je to fakt nuda. Když už jsme u těch eskalátorů, tak by vás mohlo zajímat, které eskalátory jsou ty nejdelší. Jsou to ty na stanici Náměstí Míru. Jsou to nejdelší eskalátory na zemí Evropské unie a stanice je zároveň i nejhlubší stanice celého pražského metra. U rychlosti ještě chvíli zůstaneme. Víte, na které lince budete čekat nejkratší dobu? Je to na Cčku. Nejkratší interval ve špičce není ani 2 minuty. Naopak nejdéle se načekáte na Ačku, kde je interval 2,5 minuty. A kde vás čeká nejdelší cesta? Pokud tipujete mezi Radlicemi a Smíchovským nádražím, tak vás jistě překvapím. Ve skutečnosti je to mezi stanicemi nádraží Holešovice a Kobylisy. Vzdálenost mezi stanicemi je 2748 metrů a pojedete jí 3 minuty. Ještě o minutu déle než zmiňovanou trasou na Bčku. A naopak ta nejkratší trasa tuhle cenu opět bere Cčko a je to mezi stanicemi Muzeum a hlavní nádraží. Tato část trasy má pouhých 425 metrů. I poslední nejstatistiku si bere domů Cčko. Nejnarvanější vagón vás čeká totiž mezi IP Pavlova a Vyšehradem. Metro denně využije přes 1 000 000 cestujících. Proto je možné, že ve špičce naspat se do vagónu budete mít problém na více stanicích v centru. Kde se vám to ale určitě nestane, je na stanici Kolbenova. Ta je totiž nejméně vytížená stanicí ze všech. Určitě se shodneme na tom, že pražské metro je krásné. Zásadní otázka ale je, která stanice je ta nejkrásnější. Podle americké zpravodajské stanice CNN je to stanice linky A Staroměstská, která ji zařadila mezi 12 nejkrásnějších stanic metra v celé Evropě. Já bych teda ale za sebe doplnil velkou část Ačka, a to díky barevnému ladění jednotlivých stanic a promyšlenému jednotnému designu vypouklých a vydutých tvarovek. Když se podíváme na opačnou stranu spektra, nejošklivější stanicí je podle Pražanů Vltavská.
Zcela určitě to ale není kvůli tomu, jak stanice vypadá. I tady jsou nádherné prvky, jako například tato fontána s plastikami Fauna a Víly od Miroslava Hudečka. Rozhodně krásnější než některé stanice na Béčku. Problém je v tom, jak působí bezprostřední okolí Vltavské. Výlez z metra je de facto hned pod magistrálu. Kromě hluku je tu hlavně špína a grafity. Nějaké plány na zlepšení se už rýsují, tak doufám, že Vltavská nakonec tento nechvalný titul setřese. Mě jako malého kluka vždycky fascinovala cesta metrem pod Vltavou. Věděl jsem, že se nic nemůže stát, ale co kdyby náhodou metro zaplavila voda? Zaplavení metra jsme sice skutečně zažili, ale nebylo to kvůli prasklému tunelu, ale kvůli povodním. Naštěstí se tenkrát nikomu nic nestalo. Pod Vltavou vedou celkem 4 tunely, z toho 3 jsou v centru a 4. je mezi nejvzdálenějšími stanicemi. Minimálně díky tomuto videu víte, které to jsou. Všechny tunely jsou udělány maximálně bezpečně, ale některé jsou hluboko. Například ten mezi Malostranskou a Staroměstskou je v hloubce 14 metrů pod Vltavou. To je podobná hloubka, jak je vysoký Karlův most nad hladinou Vltavy. Tedy nemusíte se bát. Za to ten jediný tunel mimo centrum Prahy vůbec v hloubce není. Naopak, vede těsně pod dnem Vltavy a jediné, co vás chrání od vody, jsou železobetonové tubusy. Ty byly položeny jen do vyhrabané rýhy v korytě Vltavy a zasypány. No za mě je to tak trochu stavební zázrak a doufám, že ty tubusy pořádně těsní. Mám pražské metro moc rád a nepřestává mě udivovat, co vše se o něm dá zjistit. A co vy? Jezdíte rádi metrem a napadají vás nějaké další zajímavosti, které byste chtěli doplnit? Napište mi to do komentářů. Rád se na to podívám a ocení to i další sledující tohoto videa. Po zhlédnutí tohoto videa věřím, že víte něco víc o trasách ABC. Ale co Dčko? Kudy povede a jak bude vypadat a kdy se s ním svezeme? Na tohle téma máme samostatné video, které si určitě pustíte. Odkaz najdete dole v popisku. Na tomto kanále pro vás připravujeme každý týden nové video o zajímavých místech a věcech v Praze a proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.